Takže z Aten, Pokluz Hoši a Mazejte na sever. Jo, za 3 tahy jsem tam. Teď bych ještě udělal jednu armádu. No, uvidíme. Stejně já si myslím, že nic neudělají, oni ti jenom prostě vyhlásili válku, aby si připravili drsně, stejně jako mě za ty Germány prostě vyhlásil válku nějaký stát na severu Afriky, nechápu proč, prostě, prostě jen tak jako žlup, jo? OK. Jo, už jsi tady. Už tě sleduju. Tvé lodičky. No, už se tam blížím. Galénos. Tak kasa, budeme vyskoumat kasárnu hoplitů. To jdeš teda taky, jo, na sever, jo, okay. Už se tam řídím. Tak já kouknu sem ještě ta nějakou diplomaci, zkusíme hned. Aha, já s Knossos jako obchodu, jo, mají přátelství, vřele přátelství, plus 102, chudáci, neví, že na ně jdu. To víš, no. Ty taková ta kudla dozad. No jo, ale překáží mi prostě, no. Já za to nemůžu. Tak třeba by se nechali udělat klientským státem a... Vlastně tady není asi, že zabírání. To je jako, že... Jak se to řekne česky, ty jo. Anexe, no, ono se řeká i v češtině anexe, ne? Nevím. Ale nevykreslil si mi textury, tak když se to načítá a hýbu s kamerou, tak... No a to je normální, to je přece Rome 2. To by to já taky? No jistě. Jako fakt? Jo, když takhle no. Prostě hýbeš rychle, tak ono se to nestíhá načítat. No. Ale předtím to, no chluk to dělalo, pak to zase chluku nedělalo. Teď to zase dělá, ale aspoň, že už ty bitvy, že jich není dezinchronizace. To je sranda, čoči, ti borci mi nabízí mír, ti, co mi vyhlásili válku kvůli Pontusu, jakože byli spojenci. Ten trapezos, jo? Jo. Taková chobotnice, nebo co to je, ty vole, za ten znak? Tak kde, jo. Kde oni vůbec jsou, ty trape? Oni jsou za ním až. Jo, tady vidím to. Oni odmítli moji štědrou nabídku. To jsi jim dal. Aby se stali mým klientským státem. Tak to asi nevím. Tyjo, to byla speed, tyjo. Já chci, že jo, celou tu oblast. A já vím, že ten, že to Patavium, ty Venite, jak ti vyhlásí válku, takže ta v oblast je zrovna dobrá, že tam je vlastně to sklo. A to vím, že... Já to mám nějaký zrychlený, to jo. Ve své kampani máš to zrychlený? Mám to takový naspeedovaný divně. Když jako poneš vojákama? Jo. Tak to možná mnou, já jsem mačkal space, ale... To je divný, že bys to měl i ty takhle. Počkej, kde máš nějakýho toho špeha nebo něco, s kým jsi ještě nehýbal? No, u toho Travisosu. Teda, oni se tak jmenujou, ne? No, Trapezos. Trapezos. No, zkus s ním hýbnout. Teď. Nevím, no. Tak počkej, ale to ale... Tak já nevím, no. Tak to budu muset asi já potom... Ale tak zkus ty space zmáčknout právě. A zkus s ním pohnout. Čekaj, tak jo, dal jsem space. No já už si nemůžu vlastně hýbat. Tak... Tak nevadí, prostě naspeedovaný, no. Na něčem jedou. Tak, tady postavíme library, bezesporu. V Pele. No, knihovnu, jo? Mhm.
Dobrý, zdá se, že to ani nebudu se stavět nějakou další armádu, už se to nějak uklidnilo. Ten public order, tak je to v pohodě. Tak jo, chtěli jste bitvu, máte ji mít. No, konečně. Byť je to teda úplně trapná bitva. Ale aspoň je to bitva. O tom to je, ne? Proto na to lidi koukají. Jo, a nějací takovýhle arabáši s mečíkama, tyjo. Jako jedni ti borci mají v ruce mečík a ti druzí mají v ruce prák, no tak jako co tomu mám říkat, jo. My tady přijdem, tyjo, brnění, no. Dvoje mají kopí a takový krásný štít mají u toho. Jo, no. Tě jak zadek včely, tyjo. No počkej, a potom ty to mají jak terčové, ty prkovníci, myslím. Jo, sem se trefujte. To bylo dobrý, že jsme chodili na střelnici a jmenoval se to Klenčí pod Čerchovem, ne? Mhm. A nám říkali kapitáni vždycky, střílejte do černýho, ne? Jako do toho, to byla pětka, ne? Za pět bodů ten černý, ta černá tečka a že jo, a Klenčí pod Černochem, Ne, nehul to. takže jsme vlastně říkali klečí pod Černochem a střílíte jenom do toho černého. Takže tak, no. Takže tady bude asi něco podobného. Akorát, že asi pod ní nebudeš klečet, ale střílíte do černého. Ale jenom ne. Taková mimo technická, může si jít tudy? Počkej. Ano. Tudy? Ano. Tudy? Ano. Tudy a tudy. Ano, no vidíš. Ne. A ještě tudy. No, tak jasně, ne. A psychopati jdou tudy. Počkej, ale to není špatný nápad, tady bych se... To jsou mimochodem tvoje jednotky, co tam furt stojí. Aha, já jsem neměl ičko za to. Aha, okej. Mě zajímalo, jestli se tam můžu dostat. Asi jo, ne? Na ten kopec. Semka. Vydrž? Myslíš, že se tam dostanu? Bez toho, aniž by se oni dostali ke mně? No jako tam se dostaneš, ale co tam chceš dělat, když... No jako, že bych tam dal střelce. Ale to asi nemá jaký dostřel, co? Jsem se nedostal na střelci. Teda potom jakoby na přítele. Ale dávaj si pozor, oni mají ještě, že jo, loďstvo, nějaký to posádkový, tak aby si... Ale nasrad na loďstvo. Tak já jsem ready. Okej, okay, ale. Mě zajímá, co se potom stane, když já třeba budu mít svoji armádu, ty budeš mít svoji armádu jako spartianskou a půjdem do jedné bitvy, to bude mít každý jakoby tu svoji, nebo? No, asi jo. Chlapci, vy ani netužíte, co vás těší, co vás čeká, tyjo, někteří mají pyžamo na sebe. Nebo spíš ono to vypadá jak župan. Klasika, vyberu tři jednotky a zůstane mi vybraná jedna. Sons of Macedon. Tak to víš, my nejsme ani Spartani, ty. Jo, ty tady máš většinu jednotek. A pardon, já myslel, že... Boja. Já jsem si myslel, že aj kompletně něco nechá mě a ono nic. Jo, už tady něco proti mě běží. Já tady vlastně možná budu mít ty lodě, no. Jo, ty se vylodili tam, ale...
A zajímavý. Bitva se vyvíjí v náš prospěch. No. Ještě se vůbec nic nestalo, ale vyvíjí se v náš prospěch. No to zrovna generál. Třeba se to prolomilo, ty vole. To nejsem žádný Bčko, ne? No tak ty vole, to je nuda, prostě člověk klikne, ale se to prolomí, než normálně tam přiběhnou, co to je, ty vole. Normálně jdem do toho, ty vole. Prostě jdu do toho tvrdě. Pánové, utíkejte, vy nějak pochodujete. Písmeno K. Tak jsi gramla, no? Já, ale přitom jsem to dával, třeba zkoušel jsem to dávat i na jiný písmenko a prostě nic. Se tady postavíme. Jo, ty posily tam stojí. To je chytrý hoši, no. Tak sám klidně stůjte, my to zabereme zatím. Vám to vadit nebude. Čekaj, já si je podlám. A docela k mému překvapení oni pochodují, když kliknu. A kdože kdo pochoduje? No jakože ty jednotky jdou a neběží. Tak nevím, jestli jako je to nějaká nová funkce zase, že by se rozhodli to změnit, jak to bývalo dřív, nebo... Počkej, když právě že běhají. Já když kliknu, tak běží, tak normálně pochodujou. Aha. Počkej, jo, když klikneš jakoby na přesun, jo, to jo, ale když je rozstáneš jako ve formaci, tak běží. Víš? No fakt. Ho. Takže můžeš to rozstavovat v formaci a tím budou běhat. To je zajímavý. Pontus Peltast. Stejně za chvilku chcípnete. Chtěl bychom tam doběhli vůbec, jo. Ano, doběhneme. Kompl tam stojí, říká, jo, a přijdu o město, to mi nevadí. A hazí o štěpy přes barák, to je zajímavý. Jo? Jo. Tak kupředu, pánové. No to snad ne, on se prolomí, ty vole. A se ani nedostal do akce, on se to prolomí, ty jo. Tak nevadí, ne? Vím, že ztráty 12.24, nepřítel vše, a my 64, to je co? Tři muže jsme si sejmuli sami, ty jo. Friendly fire. Menší. Friendly fire tight. Tak to asi úplně ne. Friendly fire. Já zase nejsem tak friendly. Da. Když jde o friendly fire. Víš, co by nebylo zase od věci? Kdyby ti to načetlo. No to taky. Ty máš Battlefield 4 teda? Mám. Tak udělat na to nějaký video z multiplayeru. Až bych to spolil rusky, jo. A potom a nakomentovat to jako zase rusky, víš, s ruským přízvukem. No jenže já jsem to komentoval přímo během toho, víš. Tak já vím, no. Však to, se slow motion. Jsme zvítězili, no. Hádám.
Hádáš dobře. A koukám, tady Pontus má trochu jaksi víc lidstva. Mitárdovi vyvolení, to bude nejspíš teda asi armáda. Takže Jo, on uvidíme. Pontus má i tady město, jsem se nevšiml. O No. bože, no. Jen ať přijdou, my na ně budeme čekat. My se jich nelekneme. Jo, to je horda ze stepy. Ta královská skytie, že jo, to jsou kočovníci. Šup, Tak. já už chci jít na tu. Tak jo, šmane. Mladý příbuzný velitel. Jo, von Pontus. Ne, to je Galská konfederace, jo. Nebo ne? Ne, jsou to Pontus. Aha, Pontus má ještě jednu tam, a? Dobře, no. No se taky musím pojat. Že vyhlásím jen válku. Tam stojíš u toho města, jo? Počkej. Vyhlásíme vám teď válku. Počkej, já radši přes diplomacii. I když jako ono. Ukončení smlouvy krátce po jejím podepsání spoře, za kterou všechny frakce odsouží. Bývající počet kol 3. Jsou na mě nasraný asi. To jsi to zhodnotil dobře, ty jo. No tak co mám dělat s tebou? Co kráva, čím ještě tady mám dvě města? No nic, takže já rychlý uložení radši. Cheat. Hol, No. jdeme na to. Nemá šanci, no. Je to trochu sice víc, ale. Vejch jenom, vejch 5 000, no. Je to sice dál, ale o to horší cesta. No právě. A tak to samý Levi, to je nějaký Militia Pikeman, ne? Všechno. No. To je až na ty Mercenaries. A na generála, Já tak. jsem Sparta. No já jsem Slavě, vole. Tak to nemůže říct tomu Luboje, ale. Ještě, že tady ještě není Lev, ty. Anebo Dukla a Hvězda, ale ještě. Ještě po případě Kobra Praha, vy. Ještě Já Bohemka, ty dost. jo. Já dost. A rozhodčí je homosexuál. Fajere, dívej se na to děti. Jak jsi No. hovořil? Tak homosexuál není sprosté To slovo. je jedno, ale tak sex taky ne. A Tak kulky taky ne. Jo. jako já jsem říkal kulky běžně, jako já nevím co. Jo, to je dobrý, že to nemá žádný hradby, takže to popadá. To uděláme blob a udělá Proč to si to zase blob. blobneš a nosí to celý prolom je začne zdrát. Ale takže tady ti dám. No. Oh! Jednotky. Tolik jo. Co bych to ustál, ty vole. Tolik jednotek, abych dokázal mikrovat normálně. Můžete dát, je se na tebe jak hodný. Tak jako já jsem ti dal půlku své armády, takže nedržku. No tak víš, tak co držkuješ ty? Dobře, pokládám, že ty půjdeš takhle. Ano, čelně. Tak mám jít Turima nebo Turima? No proč myslíš, že jsem ti tam dal ty jednotky? Ok, tak já je budu ovládat teda.
Staneme takhle štít. A já postavím takhle, co ty na to ne, takhle, hele, takhle. OK. Je to dobře, ne, takhle. Je to lepší, je to lepší? Ne, dobře. Ne. Já jsem ready. Mně říkají stoupa. Já jsem, jak to tam bylo s tím ready? No říká, já jsem ready. Mě říkají, myslím stoupa nebo stopka, něco takového. Ale ne. Kupředu, ponoravi, kupředu. Kopí dopředu, do češníci za ně. Hraje neklid. To je takové zase něco jiného, ale OK. Quick march! Tady je ticho štěpařil, ty vole. No a ti mají menší dostřel než máme, ale tak by to mohlo být OK. Co ti tvoji lučišníci nemají rychlý přebíjení? No teda. To je stejné, no. No jsem pod palbou. Jo, vy nestřílejte. Ale nestřílejte do generála, jo. Střílejte sem. Vaši blázni šlou, jdou. Dej jim pořádně. Já se snažím. Já už to, začíná prolamat. První jednotka. Já tady mám jenom dost rastlingerů, no, což mi trošku vadí. Zatím už to budeme jenom honit, no. To vypadá už na... To vypadá na Victua. Na Victua? Dá. Dá, no, dá. Hele, mob. Útočí na nás dav. Bacha. Běží proti tobě dáv, bacha. Skoro všichni vypadají stejně, ty. Vy si prostě vybírejte cíl, ty. Blobnem ten... No tak neblobnem, no. Jo, tady jsou nějaký posily, to už snad dáš, ne? Vidíte tady nějaká jízda. Ty, to tady je trochu toho víc, ne? Já to pobiju na tom... na tom pobřeží. Já jsem sami jenom, jo, vlastně tady jsou ještě si ti.
OK, takže mě se tady ty stromy, nebo se mi objeví, zmizí, to pole 3 tady. Také tady. Jo, to mě taky. Jo? Mhm. Tak ne, není to jenom grafika, OK. Tak to je takový typický topol. Jo, ten bot je tady na zabírání. Move out. Ježišmarja. To jsem si vůbec... Co vy tam s tím děláš? Já jsem si to vůbec nevšiml, jo. Jak nevšim? Zdrhli. Ty vole. A jich se 24 to zvládnou, jo. No, ale přijdou o ten, o rank, když ty hade. No tak jako, jak si mám všimnout tady v tom blobu, že najednou za mnou běží oštěpaři, jo. Máš, to prostě máš všimnout. Ale Sharon 2 je shit. Ty tam už nemáš nic na bránci, do fakt. Si toho nevšimnout, tak sorry, ve. Dobrý, ztráty jsou přijatelný. Sice větší ztráty jsou přijatelný v makedonské armádě, ale... Jo, oni už začali zdrhat, jo. Regenské Victua. Heroic Victua. Ano, tak... To víš, to město je jak velký, já jsem si prostě nevšiml 80 mužů, kteří mi tam zabíjeli už ty lučišníky, no. No, ono to jenom tak krásně bliká na těch kartičkách, ale ok. Tak já jsem si to všiml pozdě, jo. A nevadí, ale vás byli, dobrý, nejsou mrtví. No vidíš, vole, tak nedržkuj. No, ale budu mít tam jeden rank, ne, určitě jeden Chevron, až se období. Tak Spartě nikdy nehráli na lučišníky. To nevadí. Oh. A všiml si jest, nemám slomuš. A co? To má jenom maketody. Víš co, uklidni se, frajere. Sklidní okay. Hormón. Ale víš, co mi teď došlo? Mhm. Že jaksi nemám bránění Atény. Teď díky tobě. Ale nicméně tam má jenom ty Stingry a já si myslím, že moje... Mí... To pozácké vojsko, to bude OK. Tak jako moje šampioni Olympu to v klidu dají, jako tam na severu. Takže já to mám asi, já jsem asi u konce, bo teď konc. Já, počkej, to ukončí. Já jsem chtěl tady postavit, ne, tady. Ukrčmu. Jsme u toho, máme nějaký záškodní, ne, nemůžu. Potřebuji vzdělanost ještě vyzkoumat, abych mohl dělat hodnostáře. Už máš vzdělanost? To je kde? To je filozofie první ten. No jistě, tam už jsem. Jo, tam mám knihovnu vlastně. Tak já to budu se vyzkoumat teď. Je škoda, že si ty technologie nemůžeme dávat jako třeba v Napoleonovi. To je moc jednoduchý. Ano, koníček nám běží. Koníček krásně běžel. No nicméně už máme 7, už nám odbyla 7 hodina večerní. Hele, bitva. No, tak tu si necháme, krásně na příští to, ne, na příští díl, jelikož příští díl začne pěkně epicky. Co? Jo, no to teda jo, záš když moje ty, moje posily bude celých 79 mužů, ty. Vojsko úplně zničený, že jo? Jo, no. Tak si tak to ulož a uvidíme se. Já to ještě jednou uložím. Naschledanou.
Ano, to bylo originální. Naschledanou.